Co vítám se vašeho videa. Nyní je to nová generace mých videí s mikrofonem. Sice vypadám, jako když poslouchám jako písničku, ale neposlouchám ji. A nyní vám ukážu tutoriál, jak udělat, třeba kdybyste mi chtěli udělat nějakou snídaní a nebo chtěli byste mi dojíst. Nebo tak, abyste viděli, jak mi udělat kakao. Takže, suroviny. Suroviny vás tady položím, diváci, takhle. Tak. Teďka si mikrofon a suroviny hnedka uvidíte. No a já jdu pro suroviny. První surovina bude samozřejmě mléko. Tak máme mléko a nyní samozřejmě nepodstatná věc u kakao samotné. Budeme potřebovat cukr. Nyní si vezmeme hrnek. Vezmeme si malou lžičku. Jen tak pro informaci. Tak jdeme na to. První, co to musíte dát, je samozřejmě kakao, dvě lžičky. Pak zase dvě lžičky cukru. Nyní zaleme mlékem. Nyní zamícháme. Nyní dáme hrnek do mikrovlnky. Musíte si dávat pozor, ať se vám to nevylije. Přesně jak takhle by to mělo ze začátku vypadat. To otevřete. Můžete dovnitř. Otevřete a zapnete. Tuto chvílinku necháme otočit a vařit.
vole, ne, to se nechce. Tak se na to jdeme kouknout, tak to vypadá, protože já to vždycky dám jen políku. Ukaž. Ještě to nechám chvilinku ohřet, protože to vypadá takhle. Proč se načíná to mít takhle? Protože to už to nic není. To je ta prázdná krabice, jo? Někdo inteligentní dal prázdnou krabici do... Tak to by mohlo stačit. A my to znovu zamícháme. A tak by to potom mělo vypadat. Tak konec mého tutoriálu, tak zatím čau. Kupte.